paráda, doufám, že mě uslyšíte. Každopádně tohle je asi začátek videa, takže si se sednu a udělám vítací video. Každopádně vás vítám u tohohle videa. Dneska jsem chtěl opět zase něco nahrát s mikrofonem, ale opět. Přečetl jsem si na internetu, jak to mám k***a udělat, prostě zapojený to je, všechno funguje. Akorát prostě je tam víc slyšet motorka než já tam skoro nejsem slyšet, přitom to mám přímo údržky a hlavně ten zvuk je úplně na***. Takže fakt už nevím, co mám dělat, jo. Každopádně jsem si ještě víc do té hřetě sundal kryt na řetě, že mi tam dělal bordel, stejně mám novej, tak ho tam potom hodím. Podívejte na tu rovinku. Jsou tady betonový ty, takže si myslím, že jako na trénink ideální, jako lidi tady asi chodí třeba na procházky nebo něco, ale podívejte se, to je ideální. Takže každopádně jdeme trénovat. Jo, to v pohodě, já už jsem to málem vyjel. Díky, mějte se. Hej ty vole, tak já tady bubnu pozadí. Motorka je v pohodě, ona spadla jako to ono. Já jsem kokot, ty vole, já tady bubnu. Já to tady zvedám na zadní všechno, ty vole, nespadnu. A tady se koukám pod řetěz a najdu mimo trať, ty vole. Já bych se na to vys**al, ty vole. Takže páně, řídítka srovnaný. Všechno v pohodě, jako. Motorka to neodnesla jako nějak extrémně. To je ty padáky, vole. Jsou oskoušený, jsou otestovaný. Tohle endurová dre, to se mi líbí. Wow. S krátkou doleme a jdem nahoru. Jez. On je opatrný, já zase nehodím hubu. Co to do pití je tady? Ještě jsem tam nejel. Thank you.
ani zeptal, jestli tady můžu trénovat, a ona říkala, že úplně bez problému, že jsem jako zákazník, že je, že není prostě. Každopádně jako trénu, a koncem se tou projížďkou teďka trošku odpočinu, vole. Já se teďka snažím nejezdit jako co nejdýl, jako v rychlosti, ale co nejnižší rychlosti udržet největší úhel. Dobrý den. Musím se ptát, tady je to uzavřený, nebo jak je to tady? Já jsem zákaz vjezdu, není. Tam žádná značka není. Myslím, že tady uslyšíte v tom větrném počasí, každopádně ten vítr mě rozhazuje sem a tam, když jedu po zadním, to za prvý a za druhý, to se nejde rozjet, jako z nuly nás to nejde změřit, protože jako se, já se nahnuji nejvíc dopředu, co to jde, a ono se to stejně. Jsme teda vyzkoušeli bráchovou motorku. Motorka je v dobrém stavu, na přední brzdy se tam budou muset udělat. Jak je to udělat, teda na to, že na to nemám řidičák, právě jsem to řídil, takže v pohodě. No každopádně nic, jedem domů. Musíme domů.